Pěkné pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači, ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová. Vedle mne, jako vždy, je Martin Dukát v našem pořadu Večery pod lampou. A hostem dnešního pořadu je Monika Pilny, Studio Itálie. Já se zeptám, jestli nás slyší, Moniko. Jak to vypadá s tebou? Výborně, tak to jsem ráda. Slyším a pozdravuji. Já bych tě chtěl samozřejmě tady uvítat. No, já děkuji moc krát, po delší době se hlásím, jo. Jak slyšíte, no, tak žiju. Museli jsme tady něco nastavovat na nové technice a tím samozřejmě... A teďka bylo takové malé prodlení, trošku víc hudby, trošku víc znělky, protože ono je to tak, že když se něco moc připravuje, tak ta technika vám háže klacky pod nohy a to se nám zrovna stalo, takže se omlouváme, minutku jste si vyslechli. Takové DJ, hezké to. DJ Rosteje z ruského DJ, takže no, to je ten zakázaný autor, se nesmí taky hrát, že dneska, takže... No. Takhle jste si trošku zarebelovali. No a musím taky říct, že jsme tady připravovali věci, no ale vycházíme samozřejmě jak našim přátelům z rodiny Svobodného rádia, takže se je to furt nějaká aktualizace, furt něco nového. Ale na druhou stranu taky vycházíme vstříc našim odpůrcům, kteří volají po nízkonákladovosti, takže i tohleto, i pro tyto lidi samozřejmě děláme. Takže my opravdu uspokojíme úplně všechny. Tak to je výborný, Martin sarkasticky začal dnešní pořád. No a já jsem ho začala po další odmlce a jsem ráda, že jsem tady zase s vámi. Děkuju všem členům a všem přátelům rodiny Svobodného rádia za podporu, protože, abych řekla pravdu, potřebovala jsem jí v několika nepříjemných týdnech, ale tak snad konec dobrý, všechno dobré. A já se těším, že se teda uslyšíme už pravidelně. To je ode mě de facto z takových těch osobních věcí všechno. A jak nám tady něco hapruje, tady asi možná, ten mikrofon zavazuješ tady. Možná, že se třeba nějakého... Ale fakt nerada nějakého kabelu dotknu, nerada. Tak, teď je to lepší, A tak teď jsem se dotkla, Martina, tak je to lepší, dobrý. Takže nebudeme chodit kolem horké kaše a podíváme se na dnešní témata. Samozřejmě, že se týkají Itálie, ale také vzhledem k tomu, že jsme v Evropské unii, také všech nás, ty dopady prostě cítíme všichni z toho dění, co se teďka odehrává. A Itálie je toho, bych řekla, v tom papinově hrnci docela jako do zamíchaná. Takže já se zeptám Moniky. Moniko, ty seš členka Légy, koordinátorka pro Českou republiku, pro Slovensko. Ještě něco? Dobře. A takže máš přehled. Mě docela zaujalo, že plán, který chystá Lejnová, Meloniová a také Mecola, Roberta Mecola, předsedkyně Evropského parlamentu, tak jako tři grácie, ten plán, který oni tady chystají, velice nadšeně nese jméno Matejho plán. Já se zeptám tedy, jestli ten plán nemá náhodou něco společného s Matejem, když tedy používají takhle podobný název nebo výraz. Tak jak to vypadá teda vlastně s tím plánem Matej? Tak já nejdřív odpovím tedy, proč se to jmenuje plán Matej. Tak v tomto případě Matej je příjmení a je to po zakladateli Eni, která je vlastně nadnárodní ropná společnost se sídlem v Itálii a která patří vlastně mezi největší soukromé ropné společnosti. Plán Matej, protože tento člověk byl jaksi brán jako za vizionáře, za člověka, který měl teda ty progresivní myšlenky, jako aby teda jako růst průmyslu a tak dále. No a samozřejmě teda ten jeho
to jeho odvětví, co se týče teda těch energií. No a ještě asi proto, že byl známý také tím, že vlastně zemřel v roce 1962 díky teda takovému zvláštní incidentu leteckému neštěstí, o kterém si samozřejmě většina lidí myslí, že to bylo udělané jakoby na schvál, že byl hodně jakoby rozjetej teda v tom jeho podnikání, co se týče tohodle toho jakoby odvětví, kde samozřejmě lítají miliardy, že jo, a tak dále. Takže plán Matej se teda jmenuje po tom Enrikovi Matejím a Matteo Salvini s tím nemá nic společného. Tak to jsem si docela oddychla, aby řekla tam, pravdu. Který ho jaksi pomluvil ještě jako v Itálii, jako že se tam neúčastnil. Ano, že, ne, že toho není zasedání. Dost, ano, že není dost horlivej, jo, dost agilní a zapálený tady pro tu věc, která se teda tady chystá. Chystá se tady nalití obrovských peněz 150 miliard plus 5,5 miliardy italských. Itálie má obrovské dluhy, ale bude investovat do Afriky, do Libie a tady do toho horkého kontinentu, kde teda možná trošku teď tam odcházejí z té Afriky Francouzi a Italové nejsou tam v těch místech, tak se říká francouzská Afrika, že? Takže Italové nejsou tak profláknutí v uvozovkách, protože dobře víme, jakým způsobem se zachoval Berlusconi, tehdy to byl vůči Kadáfimu. A Berlusconi starý Bart prostě. Takže Libie dopadla tak, jak dopadla. V podstatě tam jsou válčící klany rodinné proti sobě. Ale samozřejmě, že peněz má lze uplatit u každého, takže i s tím oni počítají. Jedná se o to, že právě ty jsi zmiňovala tu obrovskou společnost Eni, kde tedy podílníkem je Itálie jako stát, ale také tam fungují i další vlastně soukromé fondy a společnosti jako BlackRock, Vanguard, norské fondy a ještě další, takže je to v podstatě takovýhle obrovský podnik mezinárodní, kde Itálie samozřejmě teda to zaštiťuje. A vypadá to mnohem líp, než když jsou tam uvedené právě ty no, ale já bych tomu dodal, že zase náš hodnotový premiér sponzoruje, že jo, ženy v barmě, že jo, to je něco podobného i u nás. Jo, takže abych se k tomu vrátila, tak vlastně tady ta obrovská společnost má de facto ovládnout terminály s ropou, s plynem a přivádět je do Evropy, čímž by zabezpečovala toto firma a Itálie by zabezpečovali ropu. A de facto by to vedlo právě k tomu, že Evropa nebude už vůbec závislá na ruské levné ropě, co si budeme povídat. Jinak Ukrajina vyhrožuje tím, že přes její území ten tranzit bude ještě do konce letošního roku. A jako, tak se prsili, že nebudou tento kontrakt už obnovovat. Což by teda nahrálo samozřejmě právě těm proudům tady z té Afriky. Afrika, jak víme, tak má to neštěstí, že se tam neštěstí a štěstí, jo, jak pro koho, ale rozhodně pro obyvatele to tak až moc velké štěstí není. Hlavně velké štěstí je to pro korporace, které vidí obrovské zisky a samozřejmě jdou do takových obrovských obchodů a takovýchhle velkých projektů, jako právě je Matejho projekt. Moniko,
co, ještě prosím tě, máme k tomu toho víc, že? Protože tam byla i konference, které se zúčastnili představitelé a některých afrických států, mluví se o 25, a jako to nadšení je tam obrovské. Jak ty to tam vnímáš v Itálii, jak to tam probíhá? Zmínila jsi, že Matteo Salvini byl obviněn, že není dostatečně agilní, takže no, prosím, jak to vypadá? Naschvál jsem projela tak nějak trošku všechny média a různé výroky, které teda byly zaznamenány. Řekněme si tak, že tady jsou ty nejnovější články, kde teda samozřejmě asi zřejmě, jak si naznačila, tak se teda jako mluví o tom teda, odkud jako půjdou teda ty peníze, že jo? Protože Itálie je na tom tak, jak na tom je. A tak nejvíc tak nějak z tohohle toho soudku jsem našla tedy odkazy, co se týče teda tý Giorgie Meloniové, která přislíbila vlastně alokaci 5,5 miliardy eur, jak si správně řekla, ale které však pochází již z existujících fondů. No a to by mělo jakoby těm lidem nějak jako, aby si mysleli, jako, že teda to nebude, no ale když to jsou teda existující fondy, tak se podíváme, které to jsou. Ano. Máme tady vlastně, nebo takhle, prý, ještě abych to upřesnila, tak co se týče jakoby zdrojů, kterou teda budou moci Matejův plán jakoby zajistit, tak ty peníze mají být tedy 3 miliardy přidělený z italského klimatického fondu a přibližně 2,5 miliardy eur má jít ze zdrojů rozvojové spolupráce. Ano. Takže to takhle je to prohlášeno, že teda odkud ty peníze, co dá Itálie, budou. No ona se samozřejmě chtěla blízknout, že co se týče předsednictví G7, takže zorganizovalo se toto, protože furt jako to má být jakoby řešení nelegální migrace, kvůli které ona je velice kritizovaná, že jo. Minulej rok se opravdu neukázala v dobrém světle, co se týče teda nelegální migrace, která, nebo přísun prostě nelegální migrace, která vlastně na tu Itálii doslova zautočila. A takže se všude hlásá, že právě tenhle ten plán, že tohle to je vlastně to, co zabrání té nelegální migraci směrem do Itálie. Aha. Zajímavý byl rozhovor s ministrem Tajánem, který udělal Friedman, který prostě jako od něj chtěl konkrétní jakoby odpovědi. Aha. A viděla jsem teda Tajányho celkem, jako, že to z něj teda leze jako z chlupatý deky, protože vlastně tak, jak po něm chtěl konkrétní jakoby příklady a okamžité jednání Friedman po Tajánim, tak vlastně to je plán. Furt je to jakoby plán, že jo? Ano, ano. A Friedman prostě řekl, že teda jakmile chtěl vidět, jak to teda má konkrétně společné teda s tím plánem zastavení nelegální migrace. No tak samozřejmě jako Tajány odpověděl, no jenom tím, že když teda oni si tam budou mít jakoby dobře, když tam teda pomůžeme, no tak už sem nebudou jezdit, že jo, a tak dále. To zkráceně, nicméně teda na to Friedman ještě správně odpověděl, no jo, ale to může trvat další desítky let, že jo, než se vůbec nic takového uskuteční. Yes, yes. Takže je to taková furt jakoby záplata,
na to, co jako všichni vidíme, že ta nelegální migrace, teda, co se týče Melony, že jako absolutně teda zklamala, že to řešení, které ona stále navrhovala a vykřikovala a díky kterému teda nabrala hodně svých voličů, ano, mimo jiné, tak se jaksi nekoná. Moniko, já tě jenom do toho trošku takhle malinko hupnu a řeknu, to bylo vlastně, to bylo programový schéma pro ní, že jo? Vždyť vzpomeňme si na její ohnivé řeči v parlamentu, kdy ona kritizovala tu nelegální migraci a že s tím zatočí, ale prostě byla velice chytrá. Tak jako to typické skoro pro všechny politiky, že když nejsou v těch funkcích vládních, tak jsou úžasně chytří a prostě schopní a samozřejmě, že dokážou velice přesvědčivě říct lidem to, co ti lidé chtějí slyšet. A přesně to, vlastně to je ten populismus. A to, tohle předváděla Giorgia Meloni a dosáhla tedy takového úspěchu volebního, že se stala premiérkou. A jenže co bych teď měla říct, něco takového směšného, protože ejhle, ty její sliby se rozplynuly a to, co slibovala, tak se nenaplnilo, nenaplňuje a naplňovat se nebude zřejmě. Takže Meloni a její Fratelli d'Italia ztrácejí popularitu. Máš teď přehled, jak vypadají preference? Nedívala jsem se na to, protože je to docela zvláštní. Jo. Jako, co se týče procent, tak tam samozřejmě ty procenta, oni pokaždý, když jsem se teda dívala, tak je mají samozřejmě velmi vysoké, s tím, že ale já slyším čím dál tím víc a můžu říct, že opravdu mluvím s více než jako stovkami lidí, jo, opravdu ano. Každý den, jo. A mluvím i s lidma, který třeba je volili a i s lidma, který teda nevolili a jako ta kritika je tam prakticky stejná, co se týče teda těch slibů nelegální migrace a velké zklamání, co se týče teda toho řešení vlastně té zahraniční agendy, jo, to znamená teda Ukrajina a tak dále. Jo, takže to jako celkem lidi jsou z toho, no a úplně nejnovější třešnička na dortu vlastně je teď případ, který vlastně celý týden rezonuje naprosto ve všech novinách, plní v Itálii, plní vlastně první stránky novin, tak to je případ vlastně antifačky, když to tak řeknu, Italka, prostě klasika ze sociálních center, ženská, nevím, 38-39 let, jo, prostě, která se teda baví tím, že chodí takhle jakoby dělat antifašistu, prostě, jak oni si říkají, že jo, no a jako v té Itálii, že jo, ty progresivisti, ta Partito Democratico a tohle jsou všechno vlastně jejich jakoby voliči a figurky, které jsou vždy používáni proti tomu, co se jaksi těmto progresivistickým demokratům nelíbí, takže sociální centra a tak dále, no a tato slečinka, nebo co, nebo jestli mladá paní, asi slečna, nevím, tak ta prostě v tom svém věku jako skoro 40 let asi se nevybouřila, se rozhodla, že prostě s jednou antifou německou z Lipska ve skupince prostě pojedou si prostě s obuškama a ona měla obušek, že jo, policejní a ostatní, že jo, měli třeba i kladiva, protože to byl ta skupina Hammer, že jo, tak si zajeli prostě do Budapešti, do Maďarska před 11 měsíci a začali tam napadat prej fašisty, ale v mnoha případech se tam napadali i jako kolem jdoucí, který měli třeba na sobě bundu, která oni jako vyhodnotili, že by to měl by, jako že vypadají jako fašisty. Jo. Takže tam prostě v té skupince, kde ona se teda zúčastnila prostě toho napadání, že jo, tak je tam velmi závažné ublížení na zdraví lidí, to znamená komplikované zlomeniny, že jo, zmlácení
hlava, prostě všechno. Takže teď ona je vlastně zadržená. Mm-hmm. A tento týden předtím, než vlastně toho prvního, že jo, včera, byla vlastně to jednání o té pomoci Ukrajině a Maďarsko to vetovalo minule, že jo, ano. Tak se prostě najednou strhla jako 11 měsíců ticho po pěšině, ta tam prostě byla, vůbec se o ní nevědělo, že jo, nikdo to neřešil. A najednou se potřebovala udělat z Maďarska prostě velmi zlé, necivilizované Maďarsko, jo, který prostě lidi jakově nějakým způsobem vyloženě jako zachází s lidma jako nelidským způsobem, ano. Protože ona měla, že jo, další jednání soudní, no a normálně tak jako všechny teda zadržené ji tam přivedli prostě a měla na rukou a na nohou vlastně ty opasky s těma řetízkama, že jo, který ji samozřejmě, když už teda jako byla tam vevnitř, sundali, jo. No tak okamžitě, že jo, fotky, kde ona byla teda jako v takových těch pozicích a s obličejem, kdy teda nevypadala opravdu nebo netvářila se dobře, že jo, aby se udělal takovej ten storytelling, jakože chudák, prostě Italka, že jo, je tam prostě mučená, jo, a teď ona tam samozřejmě dala mainstreamovýmu deníku La Republika ještě jako nějaký ten rozhovor, že jo, tak tam mluvila o tom, že tamhle ve štěnicích, že nedostávala ani tampony a léky a špína a hrůza a nic, jo. Jo, takže samozřejmě jako v tomto případě, kdo ví, tak okamžitě se jde podívat, že jo, do maďarského tisku, což je úplně jednoduché dneska na internetových stránkách, normálního tisku, neříkám nějaký třeba, jo, aby někdo neříkal, no jo, nějaký prostě weby, jo, ne, normální tisk a tam to prostě uvidí fotky, kde ona tam prostě byla vychechtaná vyloženě, jo, novej svět, že jo, krásně prostě oblečena úplně normálně, žádný takový to, co ona říkala. A byl tam dokonce oficiálně teda z Maďarska jako jsou různá prohlášení i institucionální, že jako teda to opravdu není jako, že nechápou prostě, že Itálie jako proti ním takovýmhle způsobem brojí. Vystupují. Jo, a vystupují, no. Že teda jako asi zřejmě tyhle ty anarchisty, jakože chrání anarchisty, protože to je anarchistka, že jo? Takže jako prostě místo, aby teda se omluvili za to, že tady italský člen italského státu šel prostě mlátit jejich občany do Maďarska, ano. Jako do Budapešti, tak prostě tam nějakým způsobem proti tomu vystupují Tajány, ten taky, jakože teda bude jedna, tatohle, tamhle, jo, a Meloni teda hned šla volat Orbánovi, jo, což teda taky jako ty její voliči neocenili, no s tím, že teda Orbán jí vysvětlil, že jako on s tímhletím nemá nic společného, že tohle to je věc jako justice, že jo, která teda patří pod parlament a ne teda pod palác vlády, že jo, a tak dále. No nicméně spousta lží, takže tohle opravdu plní prostě ty stránky a vidíte to zase tak jako furt, to je progresivistický demokrati v Itálii, že jo, tak ty prostě ty svoje anarchisty, ty se prostě na ně perou. To, že že ve světě je ještě několik dalších opravdu třeba a to je jasný, že je to jako neprávem zadržených občanů, ale ti nejsou, že jo, jakoby vyznavači prostě právě téhleté progresivistického proudu, no tak o těch se mlčí. No jasně, to je ten dvojí metr, o kterém my pořád mluvíme, tak je to všude, tak ona tam napadne člověka a de facto Tři lidi skončili v nemocnicích s komplikovanýma, no, jako to, co se jí jako dokázalo nějakým způsobem. Ale oni z ní udělali oběť. Tam byla. No. Ale ještě jednu věc bych řekla, to jsem si přečetla chvilku před začátkem vysílání. Ano. To mě teda celkem jako dost šokovalo, jo, že vlastně předseda Senátu La Russa, ten patří k Fratelli d'Italia, teda k Meloniovi, tak ten prostě jakoby prohlásil, že teda když se povede dostat jako tu Ilari, že tu anarchistku prostě teda do
domácího vězení. Tam řekli rovnou, že to teda bude v Maďarsku, jakože to jako nebude jen tak jednoduché, jakože oni si ji tady vemou, že jo, protože tak kdyby přijela do Itálie, tak okamžitě z ní bude hvězda, že jo, a bude tam všude dělat nějaký televizní pořady a tak dále. To je vždycky tady jasně, furt, jo. Ano, ano. Ale on prostě prohlásil, že jako by tady mohla být možná i možnost, jakože by si teda odseděla to domácí vězení v Maďarsku na italské ambasádě. Ale to je jako, že vůbec něco takového prostě může říct, jako jo, jako prostě tady je nějaký zastupitelský orgán, který má pomáhat slušným občanům, že jo, nějakým způsobem, který teda žijou v tom zahraničí, anebo eventuálně turistům, že jo, pomoci, kdyby něco ztratili a tak dále. A bude tam prostě si hřát na prsou anarchistku, kterou tam budou ještě živit? Já k tomu řeknu tolik, řekneš anarchistka Antifa, Maďarsko, vidím Sérešem, jo, který stojí za Antifu, podporuje jí. Teď tady ta progresivistka má teda smůlu, teď by se mohla zapojit i na Slovensku, no vidíš to, tak jako ne. No, jako šílený. No, tak no, to jsou lidi, kteří jako kolujou, že jo, oni kolujou všude a dělají tady takovýhle jako virvál, jo. Víme, že to jsou takový ty různý, jak je teďka, jak tam demonstruje ten pan Tchor u toho úřadu vlády, tak tam, že jo, tam pana Smetanu napadla ta takzvaná slečna, 50-kilová, ona teda váží 80 tak, teď kilo. Tak teď už tam nic není. Takže prostě to tam jede, pak tam jeli nějaký ten mladík takovej, který tam taky dělal dirval a prostě oni se chovají jako, já nevím, jako nějaký prostě opičky, který takhle přijdou a vemu ten bombonek, a vemu ten kokos ukradnou, ty brýličky a takovýhle prostě dělají, jo, takže prostě my tu máme taky, že tu skupinku dělají těch určitě hodnotových lidí. A když dělá někdo výtržnosti, tak když je to sluníčkář proti dezolátovi, tak je to v pořádku. Když je to ale v obráceně, tak tam musí být tvrdý trest, to je špatné jednání. Ale když je to v zájmu demokracie, lidských práv, genderu a LGBT, EU, tak je to v pořádku, tak se to musí chránit. Já bych tomu jenom dodala, že samozřejmě z toho jasně vyplývá, z toho, o čem mluvíme, že tady toho tématu se chytila velice ráda vláda, představitelé vládní, protože je to de facto zástupný problém, který odvádí pozornost Italů jiným směrem, ano, než oni se teď přejí. Že jo? Tady jsou velmi důležitý problémy, který není vláda schopná vyřešit, a tak se jim hodí takovéto zástupné problémy, které vzbudí pozornost u lidí a přestanou být ostražití a mezi tím se děje spousta důležitých věcí, které právě lidem unikají. Tím velkým důležitým tématem je přesně to, s čím si začala, ten plán Matej, který právě obíhal přesně v těch dnech, kdy jako i vystoupili s tímhletím dalším tématem. A jako musím říct, že je to jako pohádka, to vypadá dobře, že jo, ale s tím je samozřejmě spojený, akorát jakoby je tam spojený samozřejmě ten velký biznis, jak jsi přesně řekla, udělat prostě tu centrálu těch energií a tak dále. No ona, když se k tomu vrátím, tak vlastně mluvila o pilotních projektech v Maroku, Tunisku, Pobřeží slonoviny, Alžírsku, Mozambiku, Egyptě a Konžské republice. Takže to jsou jako ty pár prostě těch států, které se jakoby vybrali na to, a jedná se vlastně, já nevím, někde o obnovitelné zdroje, že jo, energie, to je plán na Maroko, potom přestavbu škol, že jo, to spíš jakoby do Tuniska, no čištění vody a tak dále, školící střediska, nějaký zemědělsko-potravinářský účely, tam vím, že padlo něco jako, že teda u Alexandrie prostě by se mělo teda podpořit pěstování soji a slunečnice a tak dále, jo. A no, bavíme se prostě o Egyptě.
takovýhle různý projekty, takže jako samozřejmě pro podnikatelé se na to sypou, že jo, jako ty na to lítají jako vosa na bonbon prostě, protože samozřejmě tam budou lítat obrovský peníze. Jsou to příležitosti podnikatelské. To jsou příležitosti, ano. No a jako hodně samozřejmě těch Afričanů, že jo, těch zastupitelů to vidí jako příležitosti, ale samozřejmě někdo teda hodně jakoby byl velmi jakoby nadšený, ale zase všichni samozřejmě ne, někdo jako tam samozřejmě říkal, že jako v tomhletom plánu vlastně ta Afrika tam není jako nějaký prostě chudák, který žebrá, protože oni tam jsou vlastně, to jsou oni, kteří mají vlastně ty zdroje, ano, že jo? Ano. Takže tam chtějí vidět prostě to, aby ten plán prostě byl pro něj prospěšný a ne, že teda se prostě zase zaváže někdo k něčemu, že oni teda jako prostě ty energie a všechno to, co vlastně oni mají, že to bude se prostě nějakým způsobem přelévat jako jinám a jim tam ale oni neumějí jinak přemýšlet. Získávat, jim tam nezůstane prakticky nic, takže, anebo se to tam prostě neuskuteční. Takže to jsou samozřejmě taky nějaké ty připomínky tam samozřejmě padly. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, v Itálii všechno v pořádku, zemědělství, obnovitelné zdroje, tam je peněz, všechno, tam je dost, tam není nic potřeba stavět novýho, takže to je krásné, že v Itálii všechno v pořádku, že můžeme teda můžou sypat peníze všude možně. Martina, víš, je to samozřejmě takový, já bych řekla, neokoloniální projekt. Itálie má obrovský dluh a potřebuje vydělat nějaký peníze, proto taky do toho jdou, je potřeba zachránit euro, které taky ničím není podložené, proto ta Evropská unie, že jo, tady nabízí takhle velkorysou vlastně pobídku s 500 miliard. No. Takže ne, nebo teď mi to teda vypadlo. Ale kolik přesná je ta částka, ale obrovská investice. A další věc je ta, že v Africe teď vlastně převažují takové ty národovické síly. Podívejme se do Nigeru, odkud musela vypadnout Francie. Teď jim tam vyhrožují Němci, že jim zavřou ambasádu. Nicméně představitelé, jak říkají chunty nigerské, tak řekli, no tak si ji zavřete. A prostě začínají se chovat svébytně, samostatně a to na to není vlastně ten západ vůbec zvyklý a většinou řešil problémy podobného rázu, buď to válkou, nebo tím, že ukorupčil představitele těch států a de facto tam potom uplatňoval ty svoje zájmy skrze tady ty ukorupčené představitele. Ale vzhledem ke zkušenostem, které Afrika má se Západem, s Francií, jako takovou třeba, tak tady se naskýtá věc další. Do Číny docela úspěšně pronikly Číňané, Rusové, dokonce Turci, jo, takže je to taková situace, že vlastně tam je teď střed těch zájmů, jak teda vlastně toho, řekla bych, jihu, jo, proti tady tomu západu. Jak to vidíš, Moniko? Je tady ta otázka taky nějakým způsobem propíraná v Itálii, ty obavy z toho, že tam je takováhle konkurence, zvláště pak Rusů, že jo, Wagnerovců, kteří úspěšně tam vlastně likvidujou Boko Haram a tady ty muslimy radikální, kteří zabíjeli ty obyvatele těch území, kam vlastně oni pronikali. Takže takže takhle, jako Wagnerovci tam mají docela dobré renomé, v Mali nepotřebují již francouzskou armádu, ani tu naší, co tam byla, tu misi, a docela se tam jako vystačili právě s těma Wagnerovcema.
Jak je tady to vnímaný v Itálii, že je tam problém takový, že už prostě to nejsou opravdu ty hloupý státečky, které se nechají všechno líbit? No, ono, abych pravdu řekla, já jsem se na něco podobného trošičku zkusila zeptat, protože mě zajímalo, jak to berou vlastně lidi, normální čtenáři, že jo, a ne vyloženě třeba geopolitika, takový jako vyloženě těch pár lidí, kteří se tomu věnují a kteří potom samozřejmě to ventilují podle toho, teda na jakou stranu patří, že jo. Ale jako normálně lidi si tom moc jako ty problémy nedělají. Ale nějakým způsobem jsem viděla poslední dobou, že jakoby nad tím moc až takhle úplně nepřemýšlí. Mají teda, jako je spousta lidí, kteří mají takový ty jakoby základní názory vyloženě jako bez nějakých detailů, že teda jako vědí, že se děje něco, co není dobře a že na tom kontinentu prostě už to není, jak to bylo, ale dál to nějakým způsobem neřešej. Jo, jako co jsem opravdu se dívala na schvál na všechny možné články, tak tam jsem opravdu viděla vyloženě obšírně vysvětlovaný ten plán Matej, hlavně jako jak to bude perfektní v jednom jakoby portálu, teda tam jsem viděla, že tam teda vlastně přímo jako otázka vlastně proč nebo co, proč se jako dělá ten plán Matej, jako tak tam teda jako to právě ukázali z tohohle toho druhého hlediska, o kterém si před chvilkou mluvila, že to teda především jakoby obejít blokádu dovozu energií vlastně z Ruska po invazi, že jo, a tak dále. No, ale právě jako to bylo myšlené, že je to hlavně i proti migraci, jo. Mm-hmm. Ale nakonec, když se teda podíváme, co se týče té otázky migrace, tak tady je furt jako omíláno, že teda jako pilotní projekty furt i Kongo, že jo, Alžírsko, pobřeží, jak jsme to říkali, ale jak říkám, vyjmenovalo se spousta zájmů v energetickém sektoru a o tom zásobování vlastně přírodní energie pro celou Evropu, ale co se týče vlastně o boji proti masové ilegální imigraci, tak Meloniová neupřesnila finanční krytí jednotlivých projektů, ani nevysvětlila vlastně, kolik financí tam do tohoto sektoru bude směřovat a nějak jsem tam vůbec jakoby nezachytila konkrétní nějaké kroky, takže furt jako to je takovej jakoby plán, který teda nad kterým se teda sešli, že jo, jak už jsme řekli, hodně těch zástupců, že jo, mezi teda bylo tam vlastně 25 šéfů vlád, že jo, 11 ministrů zahraničí, no a z těch zástupců Evropské unie to si vyjmenovala, Evropská unie, a teda ne Evropská, Africká unie, stý africký předseda té Africké unie, ten trošičku jakoby právě tam nebyl úplně jako nadšený hr a právě tam upozorňoval na to, že Afrika tady po nikom jakože nežebrá a není tady prostě v tomto plánu jako ten chudák, ale právě ten, který má vlastně k dispozici to bohatství, jo. Ano. Takže furt se to omílá prostě, že teda naprosto úžasný plán, no. Ano. A to takhle se to prostě těm lidem jakoby dává a do toho samozřejmě honem jako různý petice a všechno tohle, že jo, se musí zachránit Italka v Maďarsku, zlý Maďarsko, že jo, a tohle úplně ve stejný den, jo, protože pondělí vlastně udělali tohleto zasedání, že jo, trošičku to bylo ten minulý týden, jakoby, no, ale jako kolik to bude stát a co tohle a tamhle, takže to bylo takový, jakože tam nějaký byli, takže tenhle ten týden je potřeba opravdu to všude v médiích,
jakoby nadnášet, do toho teda lidem normálním, aby nepřemýšleli strčit tamhle chudáka Italku a všude udělat, dávat tu ošklivou fotku, jako kde ona se tváří jak kakabus a má teda ty želízka, že jo, a že to je nelidský prostě, že v železech přece jí tam neměli vodit v železech, jo, to taky na mě několik lidí volalo dokonce, jako co si o tom myslíš, jo, ty seš z těch jako z té V4, já říkám, co si o tom myslí. Má co chtěla, že jo? Ne, jako já nikam přece do Itálie nevozím, já nevím, tyče nebo něco prostě, abych tam chodila a mlátila lidi, jako jo. Co si myslí, jako že v Itálii tyhle ty jsou jakoby pomalu beztrestný, tyhle ta generace nebo degenerace, že jo? Ano, a přesně, ty degenerace. Anarchisti, že jsou zvyklí prostě, jakmile to je levicový, tak to vypadá, že pomalu dělají z nich mučedníky a jestliže se jim něco stane, na nějaká nehoda, tak o nich udělají i film, jo, jako, no, takže prostě v jiných státech třeba to takhle nefunguje, že jo, někde je to prostě justice a tím, že vlastně ona se účastnila, že se k tomu vracím, těhle těch výpadů se skupinkama, které jsou teda vlastně ve spousta státech míněný jako teroristické skupiny, no tak samozřejmě potom ta justice tam nasadí, že jo, nějaký roky prostě a je to s tím dál tím horší ten verdikt, protože je to v rámci vlastně činění této nějaké kriminální prostě organizace, ano, že jo, anarchie a tak, no ale to prostě jako ne. No, to je náš člověk, to je naše Italka, ano. Italové v zahraničí, podívejte, co se děje. Nakonec jsem viděla dokonce, vyšlo to, dneska jsem to viděla dokonce už ty Italové, který žijou v tom Maďarsku, který jsou samozřejmě naprosto nadšený, že se jim tam žije dobře, jo, a jinak by tam ani nebyli. No, a spousta se jich tam odstěhovalo, že jo, s rodinama. Tak potom při ambasádě tam jako je utvořena taková jakoby skupina komités. To mají ambasády, kde je nad určitý počet vlastně těch lidí, kteří jsou zapsaní v tom registru AIRE, že jo. Takže tam se potom volí komités. No a ty vydali prohlášení, že jsou naprosto jako šokováni z toho, co jako vychází prostě v novinách v Itálii vůči Maďarsku a že oni absolutně s tím nesouhlasí a píší, že jako zástupci teda jako vlastně, nebo jako Italové žijící, že jo, působící v Maďarsku, jako prohlašují jakoby ty věci, které Itálie jako nějakým způsobem ventiluje přes ty zaplacená média jako lži a dehonestující a tak dále. Jo, takže, jako říkám, já jsem byla šokovaná s tím, že vůbec teda ten od Meloniový, ten předseda Senátu mohl prostě vyřknout něco, jako že teda prostě anarchistka by mohla být, teda kdyby jí dali jakoby tu domácí vězení, že by se to mohla odpikávat na ambasádě. Ano, jako, no, to ano. Jsem s tom úplně teda vedla. Jako. Oni by rádi diktovali Maďarsku, co má dělat a co nemá dělat. Podívej se, koho jsou média, která takto píšou. Já jsem zmiňovala Sereše, a když se podíváš vlastně po tom žebříčku, tak nakonec to jsou prostě stejné peníze, jo, to jsou stejné lidi, kteří vlastně tu sedmou velmoc média a ovlivňují občany Itálie a lidi, tak jako to dělal Goebbels za nacistického Německa. Je to úplně stejná metoda prostě a funguje. Funguje všude, funguje i tady u nás v Čechách, takže asi tak. Je to vlastně taky jednoduchý a je to velice sprostý vůči Maďarsku, protože oni vlastně se dívají pořád na ten východ Evropy, jakože je to něco méně cenného, horšího. Zřejmě si představují, že asi jsou tam vězni v nějakých kopkách s krysama, nebo jako lidská fantazie je bujná, takže tady vlastně takhle působí na ty
nacionalistický city, jo, naše vlastenka tam v Maďarsku, takhle je tam týraná, prostě udělej z toho z komára velblouda. Jo, a já k tomu ještě něco dodám, tato ta frajerka, že to tak řeknu, jo, má 4 odsouzení a 29krát na ní byla podána stížnost, jo. Je to prostě členka, je to exponentka vlastně milánského sociálního centra, když to přeložím, tak se jmenuje jako srdce v krku, jo. A normálně byla zadržená kolikrát, že házeli třeba ty molotovy jako na třeba i do perimetru, jako do toho, do oblasti vlastně tam, kde je třeba milánský vězení a tak dále, když si mysleli, že tam někoho jakoby strčili jako náhodou, jakože pro podle nich, jakože to nemělo být, no to znamená nějaký různý ty imigranty a všechno možný, jo. Takže tohle to je prostě člověk, který by měl jako eventuálně jako mít jako domácí vězení na ambasádě v Maďarsku, no jako prostě jsem z toho v šoku, jako jo. Anarchistka prostě ať si prostě uvědomí, že tam, že jela do jiný civilizovaný země, kde prostě to těm anarchistům takhle jako díky té progresivistické levici prostě neprochází, že jo, tam jako nebudou prostě, jo, a ještě se chlubila v tom vězení, že jí tam v tom vězení v Maďarsku, že jí tam přezdívají Johanka z Arku, jo, pozor. No, úplně neskutečný. Jako. A ještě to je hrdá, ona úplně se v tom vyžívá, že je za hrdinku, jo. Jaká takováhle, no. Takže tohle to mám jako teďkon na talíři, aby se odváděla pozornost od těch dalších věcí, které se dějou. To znamená třeba ten summit včerejší, že jo, za pomoc Ukrajině, kde teda díky jakým jednomu písmenku nebo slovíčku, že jo, se prostě muselo vyjádřit i Maďarsko, ano, kvůli tomu, že by nemohli už prostě od teďka nikdy jako někde hlasovat a takovýhle věci, protože samozřejmě jediný, že jo, jo, není tam nikdo jiný, kdo by prostě to vetoval, takže jako další a ten další nátlak byl velký, ale vůbec se nemluví o tom, že předtím byla jako soukromá schůzka s tím, s Orbánem, kdy byla Francie, byl tam zástupci, teda prezident, Macron tam byl, Lejnová, Scholz a tak dále, a jednali za zavřenými dveřmi s Orbánem a nikdo neví, co vlastně tam upekli, protože on jim potom teda na to kývl, že tam stejně ale prošly takové ty požadavky, které tam znášel, a to znamená po 2 letech by měla být kontrola nad penězmi, tak jak byly teda investovány. To bylo to, co chtěl. De facto on dosáhl svého a my ani nevíme, on ano, odcházel na dobu omezenou samozřejmě, že jo, jako v tomto roce. A přesně, a on řekl, že odchází spokojený. Takže je to vždycky umění možného, tak jako politika, ale musí se udělat k tomu ten správný cirkus, jo, to, aby takhle prostě se předváděli, jak tají jednota a tak dále. Ale kdo dokáže si vyjednat to, co potřebuje, no tak odchází spokojen. Asi samozřejmě, takhle. Ale to je přesně, jak jsem před chvilkou říkala, vracím se zase znova k té anarchistce, jo? Jako takže od Meloniový prostě tady se předseda Senátu by jí teda dal jako na ambasádu, že jo, kdyby náhodou dostala teda to domácí vězení, protože to by nebylo v Miláně, že jo, ale bylo by to v Maďarsku. No a Meloniová ta hned prostě jela za Orbánem a volala mu hned, a co se to děje, že jo, a takovýhle, jako nechápu prostě,
tyhle ty myšlenkové pochody s tím, že nakonec tam teda jela a tam jí prostě Orbán vysvětlil, že jako justice prostě patří pod parlament a prostě justice je stejná pro všechny, že jo? No jo, tak a maďarská je nezávislá. Takže nakonec ona se ukázala, jako že jela vyjednávat, no nakonec to stejně musela říct to, co museli říct všichni, že prostě tam jako bude to podle těch maďarských pravidel s tím, že samozřejmě nakonec, aby teda to vypadalo jakože dobře, ano. Tak samozřejmě každý, že jo, s kým se mluví, tak to znamená i s Orbánem, takže samozřejmě řekne, že se samozřejmě jakoby zaváže s tím, že jako bude kontrolovat to, aby bylo nakládáno jakoby civilizovaně, že no, tak víme, že na Ukrajině byla kritizovaná korupce, je kritizovaná. A to je demokratická korupce. Jako i představitelé americký konstatovali, že se nepřiměřeně Zelenský jako obohatil, nepřiměřeně bylo řečeno, tak víme, kam ty peníze prostě jdou. Chudáci ty vojáci v zákopech si musí kupovat sami vybavení a neprůstřelné vesty a podobně, protože je nedostanou. Že? Takže to je divný, že aspoň chránili, mě by teda strašně zajímalo, tak si berou na to půjčky. Mě by strašně zajímalo, kam teda chodí ty dary, když je tam ten web dárek pro Putina, tam nakupují sluníčkáři ty helmy a já nevím všechno a polní lahve, kam to teda jde? Jako když teda... Martin, to je ta korupce. Jo? Oni třeba skončí někde na Blízkém východě a tak dále, prodají se. Prostě je to, co tam přijde, to je zboží a jako s tím se dá. Ale co jsi udělal, podívej se, kolik tam teda, jak se odstranili těch, co nabírají těch vedoucích, těch velitelů a tak dále, kteří se někde stavějí vily a takových případů tam bylo hrozně moc. Ale já bych se ještě vrátila zase zpátky do Itálie a chtěla jsem se zeptat, vlastně v Římě probíhalo právě takové to, jak bych to řekla, to jednání o té Matejiho věci. A co bylo teda velice zajímavé, tak tam píšou, že teda za potlesku, kromě jiného, černošského, de facto je to poslanec, který se jmenuje Abou Bahdar Soumat Houru, nebo nějak tak. A ten vlastně teda proto velice horoval. Co je zajímavé u tady toho poslance, je to, že on byl zapleten s celou svojí rodinou do vlastně toho pašování nebo náboru migrantů i nelegálních do Itálie a že vlastně tady ty lidi, které přivezli do té Itálie, tam museli potom pracovat na farmách, dokonce i jim nebyly vypláceny žádné peníze nebo prostě minimum. A došlo to tak daleko, že vlastně na tu jeho rodinu jsou zatykače. A ovšem vzhledem k tomu, že zřejmě ty informace teda měl dostatečně předstihu, tak stačili utéct a vrátit se zpátky. Tady ten poslanec pochází, jak ty jsi mluvila, z pobřeží Slonoviny, to je jedna ze zemí, která by měla být zapojená právě tady do toho Matejho plánu. Takže to je taková perlička. Jo. Ono je to docela zajímavý, víš, Soňo, my jsme o tom Sumahorovi už mluvili právě v tom, že vlastně má manželku, která je vlastně manželčina matka a ona vlastně, že jo, ta neziskovka, takže dostávali dokonce z Evropy jako opravdu obrovský peníze na to teda, jako aby se starali o ty migranty. Jo, za to začlenění.
No, že mě, a vůbec tam jako to ubytování a vůbec všechno, takže oni je tam měli fakt, jako tam měli, jak jsou ty bidonville, že jo, tak tam měli normálně nějaký chlívky a tohle, a ty tam opravdu jako živořili a jeho manželka se ukazovala na sociálních sítích prostě věčně v oblečení, v botách a kabelky Louis Vuitton a tyhle ty věci prostě věčně jako tam dělala pomalu influencerku jako módní, šílený prach. Husumahoro, ten ze sebe dělal taky jakože nějaký z lidu, takže tamhle si obul holinky, prostě ukázal se jakože, že jde z nějakých, že byl zrovna na poli, kde teda jako pracovali, no to potom se zjistilo jakože prakticky zadarmo nebo skoro za nic ty migranti, že jo, takže on tam přišel jako, aby mezi ty poslance, že jo, v těch špinavých holinkách, jo, no, aby ukázal, že on je jeden prostě z nich, jako a takovýhle keci, jo, a do toho prostě právě v tom období, že jo, no potom se samozřejmě ozval spousta jeho teda taky Afričanů, nevím přesně z jakých států, protože jich bylo víc, který samozřejmě potom jako ventilovali do alternativních médií, protože samozřejmě tohleto se nehodí do mainstreamu, jako jaký on je prostě podvodník, že ano. Vůbec nikam nechodí, jo, s těma, a nehledě na to, že ty holinky si dokonce od toho jednoho pána půjčil, že ani si je nekoupil, ani do nich nedal peníze na to, aby si koupil obyčejný holinky, že jo? A tamhle se promenáduje a přitom on prostě vždycky na nějaký ty místa, kde se něco dělo, on tam přijel, jenom se vyfotil, nic neudělal, nic neřekl, jo? A nebo řekl nějaký, třeba jak to bejvají, že jo, některý ty aktivisti, že přijedou na konci něčeho a tam se ukážou, jako že tam byli a něco řeknou na kameru, že jo. Takže jo, to se děje na celém světě, že jo, co víme. No, takže tohle to dělal tenhle ten Sumahoro, no. Tak jako je celkem skandální, že teda v takovýchhle případech prostě jako furt tam ještě je. Nicméně, co se týče toho Piano Matej, on postoval dokonce snad na X-ku někdy před 4 dněma, mám takový dom, že to bylo nějak tenhle ten týden to bylo. Tak postoval jako, že jako prezidentka, jako premiérka Meloni, že by jim teda měla jakoby vysvětlit, ten plán Matej, jak se jakoby spojí s těma plánama, který už existují, jako je například Agenda 2063 Africké unie, anebo třeba Global Gateway Investment, zase Evropské unie a potom další plán, který probíhá, je vlastně plán akce, že jo, G7 Afrika, no, takže takhle on tam jako on tam chtěl vypadat jako, že není jako s ní, jo, jako, jo. Takže on musel ukázat jako, že on o tom ví víc přece, že jo, jo, takovýhle, takže rodinka Sumahoro opravdu teda to je výkvět inteligence, teda a jak se tomu říká, honestá, jo, jako to jsou prostě ty andílci, že jo, správní, jako no. No, podle obžaloby ta rodina Sumahoro rozkradla nejméně 2,5 milionu eur. Určitě, ano, ano. Takže, a to ještě vyšetřování dál pokračuje, de facto to byly dotace, které tam šly vlastně na to začleňování, ale navíc oni ještě i prodávali ty produkty, které vypěstovali na polích ty chudáci, co tam vlastně takhle otročili. Takže to jsou ještě zase další peníze. No, jak si říkal, oni si kupovali teda nemovitosti v Belgii a drahý kabelky, no, prostě rozhazovali, jezdili do Rwandy, tam se předváděli. Že jo? Takže je to tak, že takhle ty paraziti, takhle to nakonec, vlastně, když to vypluje na povrch, jo, tak to jsou ty výsledky, té politiky, která prostě teďka tam v té Itálie je, to pokrytectví a oni tam potřebovali mít té zástupce, že jo, Afriky a tam udělal takovou kariéru. No tak jako
Lidi se chovají tak, že, jak bych to řekla, jak barbarsky, nebo prostě jak opičky, mají příležitost, no tak to využijou a využijou to pořádně, protože oni se dobře mají na úkor vlastně té společnosti, která jim umožnila, aby vůbec jako mohli mít vysokou životní úroveň a tak dále, mohli chodit do škol a tak dále, tak nakonec dojde k tomu, že vlastně tu společnost okradou. No ale protože jsou na té správné straně, tak jim to vždycky projde, že náš pan Rakušan, ten říká, že ty věci, co se dějí ve straně, že on s tím nemá nic společného a že STAN nejsou žádný mafiáni, takže se jede veselé dál, takže když je to v rámci naší agendy, tak bude všechno odpuštěno a když se něco stane, tak se řekne, no tak se paní účetní spletla, že jo? No, tak je ten svět postavený na lži, jo, je to tak. Ale on ten Sumahoro se zase, promiň, já jsem ti skočila. Ne, dobrý, Moniko. On ten Sumahoro vlastně teď po tom, co dostal toho Sprďana, co se přišlo prostě na ty krádeže, že jo, vlastně tý rodiny, že jo, tý jeho manželky a tchýně a všechno tohle, tak on tam teda chodil dál do toho, jako samozřejmě nesložil, že jo, mandát poslance a tak teďkon se potom, tak, ale byl potichu, že jo, protože se nemohl nějak vyskakovat, ale teďkon se týče toho Piano Matej, ten plán Matej, tak jako konečně teda si ho zase vzali do televize, hostoval a tam jako on mluvil proti vlastně tomu plánu Matej s tím, že on by chtěl, řekl, že ten plán má být napsaný jakoby Afričanama a že on má prostě 10 bodů, který by teda jako v tom plánu měli jako být a prostě nějaký jako, že otázky proti teda té vládě. A hned do toho samozřejmě zamíchal, samozřejmě se také zastal anarchistky, že jo, okamžitě. No tak on je členem strany Europa Verde, zelení, která je ve stejný evropský parlamentní frakci jako naše Piráti. Tak asi jako na závěr dnešní hodiny tady tím bych skončila, jo. To uteklo. No, strašně rychle to uteklo, takže my si teď dáme přestávku a pak budeme pokračovat dál. Ano. Tak já se těším za 4 hodinky. Jsme tady zpátky. V druhé části pořadu Večery pod lampou s Monikou Piloni ze studiem Itálie. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším, poslouchám. Vítám a zdravím naše posluchače. Vedle mne jako vždy sedí Martin. Martine. Hezký večer. Už můžu říct, teď snad mě nikdo nesprdne, že jsem to špatně jsem to určil, nebo takovýhle. Ne, mě opravdu jako vždycky strašně dojímá v uvozovkách, jak lidi řeší takové blbosti. Jo. Jo, takže... Tak jestli já můžu se do toho vložit, můžeš. Aby jsem tady se zastala Martina, tak v Itálii se může říkat dobrý večer po druhé hodině odpoledne. To je hezky, to je zavístky. To je zavedený systém, jo. Mm-hmm. To je zajímavý. A jako, jak k tomu došli, nevíš? Nevím, netuším. Už jsou asi unavený a chce se jim spát, možná ta siesta, že jo? No, je to pravda. Ano. Nevím, ale vím, že po té druhé, to mi vždycky vysvětlovali, ještě by to dokonce ukazovali někde, jakože je to i psáno. Takže po druhé hodině odpolední, když se řekne dobrý večer, tak to je pořádku. Já teda říkám většinou dobrý den, dokavať je vidět, ano. Ale je fakt, že mě jako, než jsem se na to zvykla, tak mě všichni prostě jako odpoledne třeba, já nevím, ve 4 odpoledne jako mě říkali dobrý večer, mě se to zdálo divný, jo? Takže Martine. Jenom abys... Takže co je psáno, to je dáno. Je to tak, a já teda říkám dobrý den už od samého rána. Řekla bych, že dobrý den je univerzální a že v podstatě s tím nemůžeš šlápnout vedle ani večer, protože pořád ještě jim přeješ ten jeden den konkrétní, aby to dobře dotáhli všichni do konce. Třeba nám to někdo vysvětlí a může zavolat na telefon 731 908 213 a pozdravit tady paní Soňu, ředitelku Svobodného rádia. Ano, to jako ano, to si myslím, že by nás docela potěšilo a
Je to i taková slušnost. Takže asi tak. No, tak jako předsedkyně, no, tak jako... Ale tak já nelpím na titule v žádném případě a jako to mě nečiní lepší, asi tak. Ano, je to pravda, nicméně se tady odvedla kus dobré práce a ta je potřeba ocenit. Děkuji ti, Martine. Takže my půjdeme dál, my jsme vlastně rozevírali projekt Mattei, kdy Itálie by měla objevit zlatý důl v Africe a vylepšit si svoje, jak bych to řekla, svůj dluh a zachránit euro. A vůbec je to taková radostná budoucnost, jo? Takže se tady malujou takové ty krásné zítřky. A mají už spočítáno, kolik... Já jenom asi to nepřeju, ale mně to trochu přijde jako Fata Morgana. No. Je to opravdu hodně velký projekt a když tam vidím tři grácie v čele toho projektu, tak mě jímá hrůza. Mě by zajímalo, jestli to mají teda ekonomicky spočítaný, kolik se teda vydělá, protože to by nějaký výhled mohl být na to. Martina, to určitě jako ano, to si to lze. To jsem zvědavý teda. Ty čísla si tam můžeš, no to jsou prostě jenom čísla a můžou být jakákoliv. Jo. Navíc je to zaštítěný tím, že by to mělo zabránit ilegální imigraci do Evropy, do Itálie, aha, která to teda odnáší, takže i jako je to posvěcený tady tím účelem, ale zároveň my jsme se bavili o tom, že vlastně 150 miliard by dodala Evropská unie. Otázkou je, Evropská unie jako taková nemá peníze, že jo? V podstatě je to soustátí a to, s čím disponují, tak to jsou vlastně ty částky, které tam posílají každý rok členské státy. No a pak jsou to daně, které vybírá Evropská unie, to je vlastně ta uhlíková daň, která má jaksi podpořit obnovitelné zdroje energie. No a já se ptám, jestli teda ropa a plyn jsou obnovitelné zdroje energie, když teda ta Evropa, která se tak propsazuje ten šílený Green Deal, jestli v tomhle případě náhodou nešlápla někam, kam jako původně nechtěla šlápnout. Moniko, co ty si myslíš? No tak oni samozřejmě tam zařadili do toho plánu i ty obnovitelné zdroje, to znamená ty solární panely a tak dále a to má na to, tam to plánujou jakoby v Maroku, takže aby se neřeklo, že to v tom plánu nemají, že jo? Ano, ano. To je pravda. Ano, to jsi zmiňovala hned ze začátku, že to Maroko v tom hraje nějakou roli, jo, že teda asi by na pouštích tam někde udělali nějaký soláry. No nakonec na té poušti myslím, že to má docela smysl na rozdíl od orné půdy, ano, které je tady u nás a které jak se ubývá. Jo. No mimochodem největší majitel půdy v Americe je Bill Gates. A skupuje půdu všude, tak jak je tohleto možné, že? Když se Soňo, ty jsi mluvila o tom, jako, nebo udala si takovou pěknou sarkastickou otázku předtím a Martin taky, že prostě teď se tady jako dělá ten plán na tu Afriku, no a investují se tam ty obrovské peníze, i teda peníze, který má těch 5,5 miliard, že, který má teda Itálie a že teda to v tom případě, že to jako můžou dovolit, protože Itálie je jako úplně perfektní, všechno, nic tam nechybí, nic tam nestrádá, správná prostě otázka. Itálie ty problémy, jak všichni víme, má obrovský, co se týče zemědělství, tak vůbec, že jo, samozřejmě tam se i v té Itálii, že jo, zemědělci stávkují a co jsem se dívala, v poslední době jsem si dělala takovou ričerka italsky, no hledala jsem si prostě různé informace a jak oni nám, zmiňovala si Bill Gates, že jo, takže tam víme jeho investice, jakým směrem se ubírají, že jo, takže to máme prostě
brouci, že jo, jako a hlavně ano. to syntetické maso a tahle ta industrie je prostě taková globální, jako kdy teda vlastně by měli vypadnout jako klasičtí zemědělci ze hry. Ano. No a bohužel ta Itálie, to jsem právě také o tom mluvila velice nedávno, že v takové v oblasti vlastně Piemontu tam bylo velmi vyvinuté chovatelství, že jo, různých třeba skotu anebo speciální dojnice a tak dále, různá dobrá půda a tak dále, takže tam vlastně za posledních pár let zavřelo několik set farem, ale co tam začalo prosperovat, jako je teďkon farma na cvrčky. No. No a teď jsem se dozvěděla, že otvírají další další jakoby farmu nebo továrnu, manufakturu, prostě nějaký tyhle ty různý různý výrobny na cvrččí moučku, ještě i teda zase jižněji v Itálii, takže jako do tohohle zřejmě jako tam jako se podporují tyto projekty a poptávka zřejmě nějakým způsobem. Dozvěděla jsem se, že jeden z největších vlastně firem, masokombinátních firem si už zadal vlastně tu zakázku na průzkum trhu už před 3 rokama. Jo, tam vypípávali v televizi, že jo, to jméno, kdo to je, aby náhodou se nám někdo tady nebouřil. Ano. Takže jako s tím Billem Gatesem to jméno je spojované vlastně de facto s celosvětovou pohromou. Přesně tak, ano. A jako on totiž na co žáhne, tak to má špatné konce. Abych použila takové to pěkné slovo, protože opravdu cokoliv dělá, tak prostě to je katastrofa. Že jo. To je šílenec. On byl nedávno dokonce u italského prezidenta. Mm-hmm. Na návštěvě. No, víš, co to, takže to o penězích. Tak to si můžeme jenom obávat, co si tam řekli, že jo? Protože samozřejmě se všechno se nedovíme. No, to určitě ne. A s kým se ještě dál jakoby setkal? Já si myslím, že by mu měl zlomit páteř ta aféra Epstein. Ono se to ještě se to rozjíždí, že jsou to láři, pokryci, jezdili tam prostě, jsou v tom zapletení a byli tam zvaní právě proto, že Epstein potřeboval mít materiály na vydírání tady těch lidí, že taky proto musel být odstraněný, teda spáchal sebevraždu. I když, jak jsem se dočetla, tak jeho bratr to popírá, že by tohle to udělal, že v žádném případě. Ale prostě takhle se to stane. Ne. Lidi, kteří se nehodí, tak jsou odstraněni. Nástroje na to existují. Já bych mohl takovou vsuvku, trošku možná mimo téma. Když jsme se tady bavili o tom Orbánovi, tak tady na novinkách píšou, že vlastně tím, že se ten Orbán s nima nějak tak dohodl a tak jako strategicky ustoupil v některých věcech a teda dosáhl svého, tak se stal podle jejich názoru komik. Oni opravdu mají takový to sluníčkový vidění světa, že oni vlastně prosazují jenom tu svoji agendu, nemají za nic zodpovědnost, no tak prostě se chovají jako pubertáci, jo. Takže tady je to prostě vidět, že oni nechápou vůbec realitu nějakého bytí, jo. Oni prostě se držej jako exkrement košile prostě té své ideologie a pak budou prostě říkat ano, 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 jo, jistě. No tak a ten, kdo má nějakou zodpovědnost a dělá něco pro lidi, tak samozřejmě musí ustupovat nějakým tlakům, aby přežil. To samý třeba i v našem případě, jo. To jako ten svět není jenom černobílej, jo. Takže asi takové, no ale... Ne, to je, Martine, taková ta stádní, jak bych řekla,
jejich pravda, ano. taková rádoby morálka, ono to pseudomorálka, to není žádná morálka, a oni řeknou jako vždycky, že to jako, že vlastně my můžeme být chudí, my nebudeme brát plyn z Ruska a tak dále, protože my jsme morální. Máme ty vyšší hodnoty. Ano, to jsou ty evropské hodnoty. Jo. Ale tak tímhle s tím oni se ohánějí. A jsou to lidi, kteří nepracujou, kteří se živí, buď to jsou někde v politice, nebo pořád ještě jsou to i takový ti mamánci, který, já nevím, ty lidi prostě, nebo jsou v nějakých neziskovkách a šlapou tak, jak jim pískají. Takže to nejsou lidi, kteří by byli zodpovědní za sebe a tady za ten stát. A ty takhle pokřikují a právě takové to kolektivní pokřikování, poplácávání se po ramenou, hoši, kteří spolu mluví, tak ono je, to posiluje takovým v tom jejich sebevědomí a oni vlastně si pak dovolí čím dál víc. Já bych tady dal takový ten příklad, třeba Novotnýho, Pavel Novotný. Jo, to je takový ukázkový případ. A je zajímavý jedna věc, tady ten komentátor, který to napsal, je nějaký Teodor Marjanovič, a když se na něj podíváme, tak je tam vidět v tom obličeji, že je taky trošku tak jako ta dekadence tam. Já bych řekl, že jsou možná si i s tím Pavlem Novotným trošku podobný. Jo, takže taky stejný typy. Vždycky samozřejmě mě fascinuje, a oni říkají, že to není pravda, že i inteligent může vypadat naprosto šíleně a že to je naprosto v pořádku, ale já vždycky vidím i na těch profilech, na těch sociálních sítích, že když má někdo ten extrémní názor, tak když se na něj podíváme, jak vypadá ten člověk, tak je to na něm vidět, že asi není úplně v pořádku. Jo. A nejenom na té soudičkový scéně, ale u takzvaných některých vlastenců maštěnců je to taky vidět. Jo. A je to hrozný. No. Takže někdy člověk pozná, jak ten člověk asi smýšlí podle toho, jak vypadá. Ne vždycky, ale tak na ten často. První pohled se dá vyčíst lecos z obličeje. Ta mimika, jak je tam utvářená, že jo, tak jako ten obličej, tak to tvaruje, no takže jo, ta duše se tam taky zračí a dá se. Je to takový ten první pohled, první věm, který vám napoví, kdy ten člověk vlastně ještě třeba ani nemluví a jenom se na něj podíváte a už nějak máte z toho takový či onakej pocit. Já myslím taky, že lidé takhle na ten první pohled mnohdy hodně dají. Co myslíš, Moniko? Taky? Já jako naprosto souhlasím, ano, je to tak, je to tak určitě. No tak. Vyjádřila si to jako i za mě, na ten první pohled to prostě je vidět. Ano, potom už to může být zkreslené, ale opravdu jako to hodně napoví. No a když se podíváš, já prostě pořád tam vidím ty tři grácie, tu Lejnovou, Giorgio Meloni a tu Robertu Mecolu. Jak oni se tak tleskají těma ručičkama, jak to tak dobře vymysleli. A hlavně, jak jsem říkala, jí mám hlavně hrůza. Meloniová se tetelí, jako, ano, jo, protože ano, ona, že jo, jako hlavní teď, že jo, to G7, že jo, tohle, tak to ona to bere jako, že všechno ona, víš. No, jako, ale ono je to totiž až skoro směšný. Kdyby to nebylo k pláči, když si vemeš vlastně těch 150 miliard, něco bude muset půjčit ta banka, Evropská centrální banka, a něco bude tedy z toho výpalného, které musí platit vlastně zemědělce a všichni právě na ten Green Deal, takže vlastně tady ty peníze, oni budou tam teďka rozhazovat, jo, a to jsou peníze daňových poplatníků, no a to je taková ta
novodobá šlechta, která si tam nikým nevolená, že jo. Oni si tam sedí, rozhodujou vlastně o 270 milionech lidí. To je teda opravdu té síla. Kam jsme se dostali, když to tak velmi zjednodušíš, tak kdo tady vlastně v té Evropě vládne a jakým způsobem jsou oklešťovaný jednotlivý národní zájmy, tak jak to vidíme třeba právě na Slovensku u Fica nebo u Orbána, kdy vlastně tady ty představitelé, kteří chtějí ty zájmy toho svého státu chránit a prosazovat, tak jsou vlastně na odpad, tak jako je s nima jednáno jako s odpadem, jako ti, kteří vlastně ničí to naše krásné, krásná středisková vesnička, tak ale krásnou Evropskou unii. Já bych ještě navázal k té první hodině, my jsme se tady tak trošku jako půsmáli nad tím projektem, který samozřejmě budí minimálně hodně otazníků, ale u nás se bude řešit ten růst jiným způsobem. Za rychlejší vyhazovy z práce slibuje koalice vyšší odstupné zkrácení a píšou dál zkrácení dvouměsíční výpovědní lhůty na polovinu, prodloužení tříměsíční zkušení doby či výpověď z práce bez udání důvodu. Takže takhle se bude u nás rozhýbávat ta ekonomika. To znamená, že to bude, a když jste vlastně v té zkrácené, když jste vlastně v té zkušební době, tak můžete někam nastoupit, nejdřív vás vylejou, pak někam nastoupíte, odpracujete si ty 2 měsíce nebo 3 měsíce, nebo jak to bude, a pak vás vylejou, protože vy jste odpracovali vlastně tu práci tam za menší mzdu, vás vylejou a pak zase někoho naberou a zase poté, že v té zkušební době ho zase vylejou, takže takhle všichni budou chodit, makat a ty podniky to budou využívat, že vždycky tam najdou nějaký chudáky, který tam budou makat za málo peněz, aby je potom vyrazili a nabrali další. No to bude úžasný lék na ekonomiku. A to bude i sloužit ekonomiku k tomu, že když oni budou chtít si zaměstnat někoho jiného, kdo je pro něj výhodnější, třeba nějakou zahraniční sílu, no tak prostě tak to budou mít velice jednoduchý, že jo. Opravdu je to proti lidem tady ten zákon. Já neříkám, ano, zákony tady mají být, ale mají být rovné. My jsme tady měli docela dobré zákony, ale tady pořád se vytvářejí větší a větší paskvily, protože ti naši představitelé, každý si chce postavit takový ten pomník, jako jak je zasloužili a s čím kdo přišel. No a ta pětikoalice, ta to schválí, je to jednoduchý, ale podívej se na ten zbraňový zákon, jak rychle vlastně to proběhlo, jak rychle to je schválené, jo, jak to je fofr. Jo, to prostě to, jde. To byl fofr. No, ale když tam, jak říká Lucka Šafránková, SPD, chtěli prosadit, aby se nezapomínalo na invalidy a tak dále, tak prostě to zamítnou, jako tady ty lidi nikoho nezajímají. Že jo? No ale pozor, můžete si, teď jsem se koukal na hodnotový profil pana Veselovského z DVTV, kde vlastně on udělali nějakou reportáž s nějakýma těma hodnotovýma lidma, s těma jinýma tělesnýma potřebama, my jsme byli korektní, a když si tam teda všichni říkají, jako madávaj, teď to řeknu s prominutím do kriplu a tak dále, tak je to vlastně sexy a super, a tím pádem vlastně, když takové se budete prezentovat jako to dno, tak vám třeba něco zaplatí a tak dále, takže to bude asi taky ta možnost toho vydělávání těch peněz. No a tady nějaký si pán říkal, že u Moravce pan Středula říkal, že když vlastně toho zaměstnance vyhodí bez udání důvodu, že by mu měli dát 5 let odstupné, tak tady ten demokrat říkal, že by ho vůbec do debaty nepouštěl a tohleto. A pak se dozvíme o těch lidí, kteří na těch diskuzích se prezentují jako ti nejlepší pracanti, že oni mají důchod 22 tisíc a že si to vydělali ne nějakým IT nebo jadernou fyzikou, práci v jaderné elektrárně, že kdy budou stavět ty reaktory, ale tím, že vozili někoho z bodu A do bodu B, jo, a tak dále, jo, a vyvyšují se na to ostatní, takže
takhle si ti lidi představujou, že by se měli řešit prostě ty problémy. To znamená všechno uříznout, ale ty nahoře samozřejmě ty by měly brát plnými doušky bez zodpovědnosti. No tak, jak se o tom bavíme, tak je zcela zřejmé, že ta naše společnost se fašizuje. Není to nic nového pod sluncem. Opakuje se to v určitých periodách a je otázkou jenom, jak kam až to dovedou, protože ty evropské státy západní opravdu jako zkoušejí, co až kam si můžou dojít. A víme z minulosti, kam to vedlo. Podívejme se na Mnichovskou dohodu. Budeme se bratříčkovat, ale když se nám to nehodí, tak tě pošleme prostě do propadliště. No jasně. Jo, a to vlastně se tady opakuje neustále. Já jsem byla docela teďka fascinovaná tím, jak tady u nás se preferuje válka, jak se o ní mluví, jak kdyby to byl chleba. Prostě takováhle strašná věc, jako přijde mi to jak příprava, jako aby se lidé na to zvykli. Nejdřív se o tom bude mluvit a pak vlastně v rámci propagandy uděláme tady takový tlak, že prostě si to i lidé budou přát. Vzpomeňme na Langšádlovou, jako která mluvila o nukleární válce, že by měla být, že by se tam měla poslat něco do toho Ruska a tak dále. No, jako rozumím. Takovýhle prostě šílenci tady jsou nezodpovědní a mnohdy, když se podíváš na ty lidi, tak jako oni ani nemají děti. Jo. Takže jsou to takový, oni nemusí myslet na budoucnost někoho, koho mají rádi. Oni mají rádi akorát sebe a teď podívejme se na Černochovou, podívejme se na Pekarovou a ty bychom mohli jmenovat prostě další a další ženy, které vyměnily vlastně takový ten normální, jo, život, kdy vyměnili radost mít děti, protože oni jsou takový sobci, že vlastně ani ty děti, oni se bojí mít, protože by asi zřejmě pak dostatečně nemohli mít rádi sami sebe a upřednostňovat veškeré svoje zájmy, jo, a museli by se vlastně dělit, nebo museli by mít někoho rádi, museli by se o někoho starat, jo, nejenom o sebe. Takže tohle to je degenerace, to je naprosto šílený. Ale společnost tady ta nemá žádnou perspektivu. Ale koukám, že paní Pekarová má své následovnice, protože Danuše Nerudová, jak vystoupila teďka na CNN Prima News, myslím, že to byla ten nedělní pořad, tak bylo vidět, že se inspiruje Pekarovou a že už měla takový ten prostě odrzlej postoj a taková ta arogance ještě větší. Že chytila prostě ten nátisk. Nátisk takový, chytila. Ona sice samozřejmě, ona má děti, ale udělala to tak, že vlastně si zaplatila chůvu, že ty děti vlastně byly nějak vychovávány někým asi jiným, zřejmě. No a když jsem to takhle řešil s jedním člověkem a poukázal jsem na ty chyby té pětikoalice, mluvil jsem prostě o Danuši Nerudové, co tam prostě bylo na té univerzitě, jaké tam byly s ní problémy a nejasnosti. A když vlastně ona říkala, že by se jako ty rodiče měli o ty děti starat a sama potom je šoupila nějaké chůvě, tak jsem se od toho dotyčného jsem se dozvěděl, že vlastně je to v pořádku, že takhle se postarala o ty děti, no, že to je strašně super a tak dále, takže spousta lidí vidí, protože ona je akademička, tak by se taky chtěli nikam dostat a brát ty peníze, ona. No, ona má nakročeno do politické kariéry, přičuchla k tomu a tady prostě vidí, že je to snadný život. Jo, takže ona by ráda se uplatnila jako europoslankyně nebo něco takového. To je prostě ideální, že jo. To jsou lidi, kteří jsou takzvaně politicky vyčúraní. A ještě k tomu vyhazovu z práce. Ono to samozřejmě zase padlo na úrodnou půdu, protože zase takový ti jednodušší lidi řekli, to podporu hlavně ve státní správě, ono to bude tak,
že ty úředníci, který prostě mají to zajištěné, tak tam budou pořád a nakonec to dopadne na ten prostý lid. A už jsem se dokonce tady setkal s jedním naším kolegou, jsme se bavili o jeho bývalé práci, kdy on říkal, no mě vyhodili z práce, protože jsme se o přestávce bavili, o politice a já jsem měl prostě ty nekonvenční názory, tak to byl důvod výpovědi. Ne, že já bych prostě špatně pracoval, ale že jsem měl špatné názory. Nehledě na to, tenhle případ už se na alternativě objevil už u několika lidí. Takže jako... No oni vůbec, jako když se dostaneš někam a vlastně mluví s lidma, tak lidé se bojí bavit se vůbec o politice. Jo. Je jim to nepříjemné a prostě je to o tom, že mají strach vyjádřit svůj názor. A není to jenom v politice. Lidi opravdu se bojí cokoliv. Tak. Když je třeba někdo v nemocnici a ty sestry se o ně špatně starají, tak jako auto oni vidí, se bojí říct, prostě, jako, když vám přinesou třeba studené jídlo úplně, jo, a jako, to se stalo mně, já jsem se ozvala, a takže jsem pak měla jako s tou staniční sestrou tam takový rozhovor. No. No a ona mi, já to zkrátím, protože to byl další rozhovor, kde jsme si hezky popovídali a ona mi řekla, no ale vy jste byla jediná, kdo se ozval, jo. Nikomu to nevadilo. A já jsem řekla, ne, to není takhle, že to nikomu nevadilo. To byli všichni. Se báli vám cokoliv říct. Lidi se bojejí, když prostě mají nějaký problém, něco nebo to, tak radši držej s prominutím hubu a neřeknou to, protože je jim to nepříjemný. A co kdyby se to obrátilo proti ním a tak dále. Takže jo, takhle ty lidi reagujou. Obzvláště... V mnoha případech nebo ve většině prostě si nechají si to líbit a mlčej a říkají si, no, protože mají třeba obavu, že pak by se jim to mohlo jako vymstít, jo. Takže můžu to říct, zajímavý docela. Že jsem byl taky svědkem prostě, že lidé, kteří byli nějak nemocní, byli někde prostě v nějakém zařízení, kde si to platili, tak byli terčem velkého útisku a kolikrát lidi, kteří se o ně starají, tak vlastně to psychicky vůbec nezvládají. Já nevím, kolik by si teda člověk měl platit, aby se k němu chovali slušně. Já, ale takhle jako nedá se to paušalizovat. Ale na druhou stranu zase prostě jsou opravdu lidi, kteří jsou velmi příjemní, ochotní. Opravdu ta práce pečovatele, která ta je náročná, jo, je to opravdu, to nemůže dělat každý, protože chce to velkou trpělivost a obrovskou laskavost a vlídnost a já, jako před lidma, kteří pracují v tomhle oboru pečovatelským a opravdu se starají o ty lidi hezky. Většinou se jedná prostě o buď to těžce nemocný lidi, jo, nebo lidi, kteří jsou hodně starý, tak opravdu klobouk dolů. Ale víme třeba na tom případu, který byl medializován, to byla, myslím, ta Slunečná v tom Brně, kde tam docházelo k útisku, tak když se to řešilo u soudu, tak soud řekl, že to sice bylo špatné chování, ale že nedošlo k nějakému trestnému činu, protože ta protistrana nemá ty zdravotnické prostě důkazy a to vyšetření, takže když se někdo s prominutím chová jako hovado, tak je to v pořádku, protože se nedopustil žádného trestného činu a nemá se to nějak řešit, jo, takže... Tak to taky je to extrém. Zase je to bohužel jako, extrém. Ale dochází k tomu, docházelo k tomu, co já vím, tak jako v každém čase, jo, co si pamatuju, už někdy v 60. v 68. se to řešilo, to byly filmy z toho, jak v některých zařízeních se chovají právě k těm starým lidem nebo dětem. Takže jo, je to
o tom, je to vždycky o lidech. Je to o lidech, lidi by si měli, prostě měli by druhý respektovat a neměli by si navzájem otravovat život. Jsme tam, tady jenom jednou. Ono je to paradox, že o ty lidi třeba v těch domových důchodců se starají lidé, kteří jsou sami před důchodem a kteří sami kolikrát do těch zařízení potom nastoupí. Takže já si myslím, že by měli být právě trošku takový jakoby skromní a ne, aby jim furt ujížděli nervy, protože potom oni, když nedej bože se ocnou v tom zařízení, tak je třeba někdo může se taky šikanovat, jo. Takže já vím, že to je problém, na druhou stranu samozřejmě chápu, že tam jsou případy lidí, kde to prostě je nesnesitelný. Na druhou stranu je to taky o tom klimatu ve společnosti, že jo, sprostota a tak dále. Teďka pan ústavní soudce Baxa se rozčiloval, jak prostě na té filozofické fakultě byl ten střelec a jak ta společnost hrubne. Ale vlastně z toho článku vyšlo, že to dělají jenom ti nehodní, ty oškliví, ty dezoláti a ti, co mají to správné myšlení, tak jsou většinou korektní, slušní, vzdělaní, krásní, mladí a každý je musí mít rád, jo, ale to, že vlastně ten jedinec, který udělal ten útok, patřil k těm sluníčkovým premiantům a který se takzvaně nevymezoval vůči tomu systému a přesto udělal tyhle ty věci, no tak to už jak se mu nedochází. Jo? No, takže tak volal po vyšších represích a potom, že prostě se bude víc utlačovat a s tím, že když teda politici budou na společnost voškliví, tak všichni přijdou a řeknou, o, to je krásné, že tady nesmíme nic říct, o, to je krásné, že nám zakazujete tohle a tohle. Že? No tak bohužel člověk s takovou minulostí, jako je právě soudce Baxa, tak to vyzní, řekla bych, až směšně, jo, to, co on říká, protože on není důvěryhodný, bohužel. Podívejme se i na rozhodnutí ústavního soudu ohledně to bylo těch ohledně těch tý valorizace důchodů. Tak jako co si budeme namlouvat, jak na postu prezidenta, tak na postu nejvyššího soudce nejvyššího ústavního soudu, předseda, mají komunistickou minulost a ta se s nima táhne. A to, že někde vystoupí a něco řeknou, neznamená, že se toho puntíku černýho, že se ho zbavějí. No ale je zajímavé, jak byl hodnocený taky Petr Pavel, protože mu je vytýkána právě komunistická minulost. A zajímavé, že v té diskuzi se najednou objevilo, že furt lepší komunista než Nácek. Když předtím sluníčkáři říkali, že komunismus a nacismus a fašismus, že to je jedno a to samé, tak najednou to prostě není. Najednou to není to samé, takže když máte komunistu na hradě, tak to nevadí. Tak to nevadí, to není problém, hlavně, že to teda není. To je ten správný, ale komunista. Ano, to je ten správný komunista. On si to odpracoval, jo, v NATO, takže vlastně jako tak by to mělo být. To je v pořádku. Jo. On dostává vlastně takový plat, že jo, to je přes 200 tisíc plus ještě nějaký ten jeho důchod a výsluhy. A říká, že už ho to prej nebaví. Jo, a tyhle ty věci, já nevím, jestli pak to takhle říkal, že jo, Tomáš Garrigue Masaryk, že už ho to nebaví a že už by se na to vykašlal, jestli pak to říkal, no nikdo to neříkal, takže víš co, Masarykovi hrozil trest smrti, Masaryk skutečně tady tu republiku, jo, díky svým konexím a schopnostem vlastně postavil, to tatíček, zakladatel, tak se na něj koukalo, ať byl jakýkoliv, ale byl to obrovský vlastenec a myslím, že všichni musíme být vděční, že jsme vlastně tady v tom státu. A když se podíváš teda na zelenou gumu, na Petra Pavla, není ani Petr, ani Pavel, jak se říká, tak tenhle člověk, já myslím, že vůbec tam nemá co dělat na tom postu, ani ho to nebaví. A když se na něj podíváš, jako mně přijde, že on je tam otrávený, on odříká něco, čemu ani nerozumí, něco, co mu teda řeknou, že má říct, tak to teda nějak odříká a je na něm vidět,
že by mnohem radši jezdil někde na motorce, třeba bez helmy, a že vlastně se nudí, on se tam nudí, děti, jako pro člověka, pro kterého to není zhodnocení nějaké jeho práce v politice, který by si to zasloužil, vybojoval. Ne, tak tady to byla loutka, jo, to bylo všechno PR-ka, kterýma ho dostali tady na ten post, a tím, že byl špiněný Babiš. Kdyby nebylo Babiše, tak by zřejmě ani nebylo teda Pavla. No, možná, že i ta Nerudová, jaké dělala kiksy, to bylo vlastně, to byly dva kandidáti, jeden Serešův a jeden americké ambasády a Deep Stateu, takže je to, mají to obšancovaný teďka úplně všude. Všude takže se dostali. Takže říkat něco, dejte to k soudu, proč se nesoudíte, bo to prostě je naprosto zbytečný, teďka je to takhle. A musím teda říct, že teďka je tu nová láska, Volný blok 2, a to se bude jmenovat Stačilo, protože já jsem viděl u toho pana hodnotového youtubera Vajíčka, že tam prostě se opěvoval paní Konečná a pan Vrábel. Ale tohle je docela zajímavé téma, my ho vememe příště. No. Tohle to všechno rozebereme, protože nám čas nás tlačí, máme tady pár minut, takže tohle na to už čas není, ale to rozebereme. Ale dneska jsem chtěla právě tuhle zajímavou věc, ten Matejho plán, probrat. Ano, to jsme probrali už. No. Přesně tak, a to jsme udělali, abychom si to trošku, abychom viděli, malinko se podívali, co vlastně, kam to všechno má vést a kdo zatím je a vůbec, že jo. Takže já si myslím, že my jsme tady předvedli tu revoluční metodu, to vyhazování těch zaměstnanců, a to bude takový efekt ekonomický, že prostě všechny porazíme na celém světě. Ale víme, že už budeme končit. Já bych jenom varoval, aby lidé nechodili na ty debaty bez cenzury, protože pak poznáte, že to budete mít s cenzurou a v reálu ve svém životě. Takže je to všechno natáčené těma hodnotovýma lidma, takže všechno je evidováno, všechno je kontrolováno, takže pak už jenom čekáte, až zazvoní zvonek od direkce. No. No jo, no tak hlavně, jako kdo tam je, to je akce pro bodyguardy. Ale musíme končit, Moniko, díky. Moniko, děkujeme moc za pěkný pořad s tebou.